Vítejte na dnešní seanci. Kdo něco ve hře skrývá? Pravda a lež mají stejnou váhu, ale úplně jinou cenu. Kdo by dokázal podrazit? Rozhodněte se podle vašeho nejlepšího vědomí a svědomí. Kdo je největší solista? Kéž vás duše mrtvých provází na vaší cestě. Nepochybuji, že se s nimi brzy setkáte. Tváří v tvář. Už nemáte na výběr. Vítejte v té nejopravdovější hře na život a na smrt. Vítejte ve Zrádcích. Zábava.